Agentura JVPress pro vás má dnes neodolatelnou nabídku, tedy alespoň já si myslím, že to je neodolatelná nabídka. Ptám se, říkají vám něco hity jako Říkal si hurikán, Žít jako kaskadér anebo Kde jsi? Ano, má je na starosti Dalibor Janda. No a ten v letošním roce oslaví 65. narozeniny velkolepě v pražské Lucerně. Říkáte si, že byste chtěli být u toho? Není nic jednoduššího, než s námi o tyhle ty vstupenky soutěžit. Stačí, když nám napíšete říkačku, básničku nebo povídačku, kde se objeví slova Dalibor Janda, JVPress a Martin. Říkáte si, proč právě tato slova? No, protože Dalibor Janda slaví ony 65. narozeniny v pražské Lucerně. Koncert pořádá Martin Production. No a agentura JVPress vám tyhle ty vstupenky bude dávat. Jak jsem říkal, stačí napsat povídačku, říkačku nebo básničku, nemusí být moc dlouhá, a vaše příspěvky pište sem dolů pod video. No a pro 10 z vás budeme mít vždy dvě tyhle ty vstupenky. Stačí, aby říkačka byla tedy nejoriginálnější nebo nejvtipnější. Jak jsem říkal, nemusí být dlouhá. Tak pište, držíme palce a už teď se těšíme na vaše výtvory.